Dury, ne? A začíná akce. Přátelé, kde je ten Láďa? Přátelé, veterán Láďa. No, ty přijedeš Dury, to tady známe. Závodní. Thank you.
To je už, jo? Asi to bude trochu bílej, co? Poprosil, kdybyste mohli 10 minut čtvrt hodiny před odjezdem díky přítomný úsledek vozidel, aby jsme opravdu houpem odjeli. Thank you.
děda už mi říkala. Je tam blok, no je tam blok, válce, hlavy, uskojivé. To je krása. Yeah.
tohle je Tomáš.